Hledáte přízemní dům, kde budete mít soukromí, výhled do přírody, zahradu tak akorát a dostatek prostoru na bydlení? Hledáte dům, kde je spousta místa pro vaši rodinu a vaše koníčky? Tak jste na správném místě. Pojďte se podívat. Určitě vás okouzlí tento prosluněný pokoj o ploše 25 metrů čtverečních. Celková obytná plocha domu je téměř 110 metrů čtverečních a v kuchyni je také dostatek místa. Všechny pokoje mají jižní okna s výhledem do volné přírody kolem řeky Labe. Najdete zde i starobylou koupelnu. Potřebujete ještě více místa? To není problém. Na půdě jsou další dva letní pokoje, do kterých vás zavede pohodlné schodiště. Z domu můžete jít také rovnou do garáže a dílny nebo na zahradu. Podívejte se, jak je zde krásně. Jen občas projede vláček, ale ten vás určitě nebude rušit. Za to jistě oceníte na zahradě spolu samotu bez zvědavých očí sousedů. Chcete vědět více? Tak přijďte na prohlídku. Ráda vám celý dům osobně představím.